Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa ze série vtipy. První vtipy budou o dětech. První vtip. Zubní pasta. Mami, víš, kolik zubní pasty je v jedné tubě? Nemám tušení, Pepíčku, ale já to vím. Od televize až ke gauči. Druhý vtip. Zpoždění vlaku. Matka pracuje v kuchyni a poslouchá svého 5letého syna, který si hraje v obýváku s elektrickým vláčkem. Najednou vláček zastaví a její syn říká: Vy kokoti, který chcete vystoupit, vyplněte odtud, protože tohle je poslední zastávka. A vy kokoti, který chcete nastoupit, okamžitě hněte prdeli, protože hned odjíždíme. Zděšená matka vejde do pokoje a říká: V tomto domě takovýhle jazyk nepoužíváme. Takže ihned běž za trest do svého pokoje a zůstaň tam 2 hodiny. Pak se můžeš vrátit a hrát si dál se svým vláčkem. Chci ale, aby se mluvil jen slušně. Po 2 hodinách syn vyjde ze svého pokoje a hraje si opět s vláčkem. Za chvilku vlak zastaví a matka slyší: Všem pasažérům, kteří vystoupí, připomínám, aby si nezapomněli vzít zavazadla. Chceme vám poděkovat, že jste s námi cestovali a doufáme, že jste strávili příjemnou cestu. Dále slyší: Těm, kteří právě nastupují, připomínáme, aby si malá zavazadla dali pod sedadlo. Pamatujte, prosím, že kouření není v tomto vlaku dovoleno. Přejeme vám příjemnou cestu. Když se matka souhlasně a spokojeně usmála, slyší, jak se syn dodal: A těm, co jsou nasraní z 2hodinového zpoždění, připomínám, že za to může ta kráva v kuchyni. Třetí vtip. Harryho jízva. Pravý důvod Harryho jízvy je prý nehoda, při kterého v mládí srazil opl. Na druhou stranu může být rád, že ho nesrazil nějaký Renault. Čtvrtý vtip. Proč to děláš? Dcera se dívá na maminku, jak se nanáší pleťovou masku. Proč to děláš? Ptá se jí. Abych byla krásná, odpoví maminka. Za chvíli se masku sundává a dcera se ptá: Dáváš to? Pátý vtip. Synovi 18. Synovi je čerstvě 18 a ptá se otce: Tati, když mi je 18, můžu jít na pařbu? Táta mu povídá, že jasně, ale ať nepije, že ho pak bude druhý den bolet celé tělo. Takže jo, druhý den se syn probudí, dolámaný jak svině, a hned povídá tátovi: Proč mě bolí celý tělo, když jsem včera nepil? A táta mu povídá: To, že přišel na lítej ve 12 a matce nadával do starých kurev. To by mi nevadilo. To, že se snažil znásilnit vlastní sestru, až se před tebou musela zavřít do koupelny. To bych taky rozchodil. Ale když se vysral před televizi, do toho hovna napíchal páratka a řekl, že ode dneška bydlí Ježek s náma, tak jsem tě zbil jak hada. 6. a poslední vtip. Proč ses oženil? Tati, proč ses oženil s maminkou? Vidíš, obrací se muž k ženě. Ani to dítě to nedokáže pochopit. Takže jo lidi, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like nebo odběr. Tak čau.